taky patříte k těm lidem, které to k mantrám a harmonium neskutečně táhne? Možná už máte nástroj doma nebo procházíte e-shopy a nemůžete se odhodlat začít. Bojíte se, že bez speciálního hudebního nadání nemáte šanci. Nebo se stydíte zpívat nahlas, nebo se bojíte, že zkrátka nebudete mít systém a harmonium skončí zaprášené v koutě jako drahý kus nábytku. Jmenuji se Pavla Sarasvatý, mantrám harmonium se věnuju 14 let a 6 let provázím lidi zpěvem manter a hře na harmonium. Když jsem začínala s harmoniem, tak jsem se učila stylem pokus-omyl. Zkoušela jsem, ale trvalo to dlouho a byly tam i zbytečné zatáčky, které jsem musela vybírat. Takže dneska vím, že když spousta lidí po harmonium touží, tak bez systému zbytečně narazí, zbytečně to odradí a to harmonium zůstane ležet někde v koutě zaprášený. Je to sice krásný nábytek, ale nepřinese vám to ten vnitřní klid, po kterém jste toužili, když jste se do toho pouštěli. Proto jsem vytvořila Akademii Sarasvatý, což je komplexní program, kde se zabýváme i mantrami, i hrou na harmonium, i zpěvem. A provede vás od úplných začátků až po naprostou jistotu ve hře a ve zpěvu. Tahle cesta je také o teorii, ale hlavně o praxi a je o půlročním setkávání, kdy nás čekají workshopy živé v Praze, čekají nás tam online masterclass a čeká vás tam spoustu předtočeného materiálu, s kterým studujete vlastním tempem. Budeme pracovat s hlasem, budeme pracovat s dechem pro odbourání strachu ze zpěvu a po celou dobu budete mít taky podporu komunity v uzavřené skupině, kde pro vás i já budu každý den k dispozici. Takže za půl roku už nebudete nejistý začátečník. Už budete člověk, který miluje mantry, který ví, jak je může přinášet pro sebe i pro ostatní a jak může harmonizovat svůj život jednoduše tím, že si najde čas a sedne si k němu a hraje. A do akademie se přidávají lidi, kteří buď nikdy na nic nehráli, nebo hráli kdysi dávno. Jsou tam muži i ženy všech různých věků, statusů. Takže já vám garantuju, že za jeden den se mnou se naučíte hrát už několik mantér a za půl roku budete rozhodně do hloubky pro sebe i pro lidi kolem vás. A právě teď, do 30. června, běží exkluzivní předprodej na tenhle program. Kapacitu mám pro uzavřenou skupinu pro 10 lidí a pro 2 lidi v individuálu. A tenhle předprodej už je k dispozici jenom pro 2 lidi ve skupině a pro jednoho člověka na individuál. Takže pokud vás to volá, tak nečekejte na to pravé chvíli, na to někdy. Protože další běh té akademie se otevře až příští jaro. Tady pod videem najdete link, kde najdete veškeré informace. Kdybyste chtěli cokoliv doplnit, klidně se mi ozvěte. Moc ráda zodpovím vaše dotazy a já se budu těšit na společné tóny, které spolu zažijeme. Namaste.